No, už by to mělo být v pohodě. Jo. Takže, o čem jsem to mluvil? Ocenění, že nebudu dělat. Jo, že musím najít 27 železa. Pak udělám maják. No a pak to asi můžu ukončit. Jo, ještě jedna věc mě napadla. Ale co pak to tamhle je? To je něco zajímavého. Tam se podívám, tamhle taky něco, nějaká poušť. Kde pak jsem savana? Nejdřív se podívám tamhle. Napadlo mě, že z těch cedulí, co jsem si tam psal, ty biomy, bych mohl obložit celý barák. To by mohlo vypadat taky zajímavě. A hele. Tamhle to je zajímavé. No, tady jsem slyšel kostlivce někde. Ano. A pavouk. A nastartovaný pavouk. Zhasne tady na světle? Nezhasne. Tak jsem ho zhasnul já. Já mám hlad. Už mi docházejí brambory. No. Železo. Ha. 1, 2, 3, 4, 5. 6. To bude rychlé. Voda a železo. Teď zatím takhle ucpu. No jo, to je za chvíli. Pak už jenom najít domov. No jo, jenže to já pak ztratím smysl života. Když už tady nebudu mít co dělat. Budu muset začít hrát novou sérii a to bych asi začal spíš nějaký jiný hry. Taky nebudu mít čas. No. Nevím, no. Jenom tak si tady stavět bezúčelně baráky a různé věci, to se mi moc nechce. No, protože tady není co dělat. Nesmysl. Úplnej nesmysl. Konec, no. Takovýho místa, tady by se toho dalo ještě vymyslet. A nic. Tak, ještě se podívám na druhou stranu. Když to tady prošmejdnu, tak spočítám železa. Ještě budu muset jít na dřevo, jak tak koukám. Není tam nic? Asi ne. Ale tady je. No, ani tu džungli jsem neobjevil, sakra. Ještě jenom světlo už. Ale já to pořeším. Úplně jednoduše. No. A je to. Zase kostě. Ne, tímhle ne, lopatou nechci být. Když jsem ještě něco viděl. Co daleko horšího. Tiše se tady plíží. Tak si klidně mohl bouchnout v tom... Ale tamhle to vede nahoru. V tom štěrku. Co to tady je za bordel? Další. Já jsem pořád zvyklý, že jedničkou si zapínám meč. Asi jedničkou... Zapínám... Krumpáč. No, pěkná úrodička. Tady ještě se válí. Tohle je takový nějaký mušklivý tady. A? No, se mi to
cuká, slyším až přes sluchátka, jak mi tady chroustá hard disk. A není to tak strašný, dá se to přežít, to cukání. Tamhle to bude, doufám, slepý. Jo. Dobře, tak půjdu tudy. Jo, je to slepý. Kolik toho mám? 53? Jsem nějak moc dobrý. No, takže tohle bychom měli. Jídlo už nemám, ale já mám tady prasata, jsem naporcoval. Tamhle vylezu někde jinde. Je, ona je to má. Jo, to jsem vylez tady, jak jsem se koukal, že tady je taky nějaká jeskyně. Tamhle jsem se chtěl podívat, tak tam se ještě... O sakra, tady je to nějaký opevněný. Vyšplhám. Co je to tady? F3. Savana. To jako nic, jo. To je jenom tak, taková scéna. Zajímavý. Já se to tady osvítím aspoň. No, slyším tě. Ale kde jsi? Už. Bude někde pode mnou. No nic. Takže já se asi vydám domů. Ne, tohle nechci, já chci F3. Tam vyrobím maják a konec. To není jako moc věc, na kterou bych se měl těšit. Pavouk, no jo. Jdu pryč. Jdu dobře. Tohle se odečítá z... Teď to rychle musím jim utíct nějak. No, odečítá se X. No, nevím, jestli... Mám loďky mám, bych mohl jet vodou. Ale mu to tudy, přes lávu. Co když položím loďku do lávy? Asi nepůjde. To mám přes pavouky než přes skeletony, to je daleko zábavnější. Oni si mě všimli. Já mám hlad. Koukám, když se sem na těch souřadnicích na jednou creeper. No, tady už můžu nastartovat loď. A jedu domů. No, tady to bylo takový neprzkoumaný. Děravý kopec. No, ten domov by měl být blízko celkem. Tímhle směrem bych se mohl ještě vydat. No. Protože tady byly zajímavé věci. Teď nevím, jestli jsem bydlel v mínusu nebo v plusu.
asi v plusu, tak blízko bych zase nebyl. No uvidím. Minus 200, plus 200. Poblíž by měl být ten začátečnický ten ostrov, není to náhodou on? Možná on? Ne, to není on. Nejde tady. Na nule. No, nevím, jestli se člověk objeví přesně na 0, 0, 0. Nebo aspoň x. Tady je y, takže xy 0, 0. Nevím, co to je. A to je domov. To můžu vypnout. To vypadalo jak ten slime velký. Mně tamhle chybí pochodně. Co to je za chybu? Zastav. Ne, stůj. Ši. To musím hned opravit. Jau. Co? Na střeše. Tak. Já to musím dát ještě vytavit. No a jídlo bych měl dát taky vytavit. A hele, počkat, tady mám něco zajímavého. Tohle. No tak teďka bych si mohl jít zavraždit. Než se to upeče. Ne, to je škoda. Škoda levelů, protože... takhle. 17, hele. Dvě blbosti nebo jednu blbost? Dvě blbosti. Brana jedna. No, 9, sakra. Chci 9, když tam byla, taky chci. Kdybych tady měl stát do zítra, tak tam chci 9. Byla tam 8. Tak, 9. No, odražení to ještě nemám, ani nechci. Už tady na to nemám místo. No. Tady teď si jdu povraždit. Ne, teď bych se ještě mohl najíst. Tady zatím něco bude. Tím nevím, jestli tohle to je zrovna to, co jsem... Ne, já jsem jedl vždycky ty kravý stejky. Tohle bude taky dobrý. Tak, už toho tady mám dost, toho kraválu. A hele, koho to tady máme? Ale malý zomba tam byl. Tam nejdu. Taky nejdu. To jsem tam mohl jít rovnou. Ty pavouci se mi líbí, jsou takový měkký, hezky. Vlastně, cukne se mi to v tu nejhorší chvíli. Co to? Čau. Malej zombo, já jsem tě chtěl ušetřit. Ne, nebudeš mi to ničit. Těším, ale ten materiál. To jsou vřízci. Mi musí tu pochodeň předat. Dejte sem všechny zkušenosti. Tak. On mě viděl. Úterý hlídku je ne, ty už mě neuvidíš. Oni se tam koupej. Kde ses tady vzal ty? Teď jsem si seknul do pochodně kvůli němu. Tak. Tady to ještě jede.
pěšky jede. Ježiši, někdo hoří na střeše. To není dobrý, když mi tam chodí zapálený na dřevěný střeše. Jo, mohl bych se podívat, jak by to vypadalo. To by asi vypadalo blbě. Tohle to za prvý zbourám. Kam jsem si dal? Jsem měl jenom tři. Jsem měl asi jenom tři. No tak když už jsem to vymyslel, tak to aspoň vyzkouším. Bych to dal třeba takhle. Takhle. No nemuselo by to být úplně zlý. Může bych dal takhle lem jenom dole třeba. Asi vyzkouším. Že už nemám dřevo, už nemám klacky a už nemám nic. Ne, takhle to bylo. A takhle. No, stejně toho mám málo. No, tak ještě to můžu vyzkoušet. Když teď už vím co, takhle ten lem dole. Vypadá. No, zajímavý. Co je tohleto? Tomu říkají spoj. Tak co se tady děje? Tohle to chcíplo, to je dobře. Musí toho polovinu, aby mi to někde došlo. No jo, to je v pohodě, takže vyrobím bloky. Přesně tři jsem myslím potřeboval. Jdu to tam šoupnout. Ježiši Maria. Jsem z toho dostal hlad. Tak. Teďka sem šoupnu maják a měl by fungovat. Oh. Ono by to mělo něco dávat. Mám tu nejmenší. Rychlost. Aha, to si můžu vybrat. Rychlost a regenerace. Spěch, jo. Je takhle, když to budu mít plný, to budu mít spěch 2. Hlavní a vedlejší schopnost. Spěch, takže teď bych měl rychle běhat, jo. No, ještě bych to dělal z diamantu. To by bylo asi hodně účinný potom. Nebo co? Co to chce tady? Co když tam dám železo? Který nemám zase. Hotovo, zrušit. Železo, dejte mi ho. Chci vidět, co to udělá. A vemu si ještě pár kostí. Železo, železo, železo. Zlato si taky vemu. Ono to nejspíš nic neudělá. Co bych tady chtěl? Spěch nebo rychlost? Zkusím rychlost. A hele, ono to tam jde dát. Co jich dám víc? Nejde. Já smrdím.
Takže teď asi, no jo, ježišmarja. Běhá to trošku rychlejš. No. Musím zaplatit vždycky, když to chci tady změnit, jo. Takže tam můžu dát i zlato. A já chci teďka spěch. Počkat. Zkouším, jak mi to kope. Docela rychle. Když tam dám spěcha. Nevím. Tak si tam dám radši tu rychlost. Smrdím. Jo. Doufám, že se mi to nezdá. No dobrý, takže teď bych pod... Nezdá se mi to. A jaký to má rozsah? Malej, protože je tam toho málo, toho železa. Jo, teď už to mám. No. Já bych potřeboval dřevo. A nebudu nikam chodit daleko. Co ty... Už to trošku tady dorůstá. Takže já si mu... Tohle mi na nic jedno. Ty slunečíce bych mohl taky někam zasadit. Tak víš, škoda tady nechávat. Čekat. Tady si to asi vyrobím. Kostní moučku. Dám si ji sem. Tak. No a zasadím si ty stromy. Vzal jsem si je. Že budu potřebovat dřevo na ty cedule. Jsem si vzal nějak pomoc těch stromů. Jsem to nejde zasadit. No, tak to už jsem si mohl vzít, teda mohl těch šest už se mohl zasázet, no. Slunečnice, kam bych je prdnul? Nevím. Něco ohraničit. Tyhle stromy jsou ale extra ošklivý. No, tak asi nic zatím. Já to tady takhle trochu popoženu. Ježišmarja. Jsem to popohnal nějak moc? Moc to dá popohnat ještě. Takhle a teď. Už ne? To se mi zdálo. Jsem zde nějaký malý, no. Tohle je už takový normální strom. On tyhle ty zakrslí. Je. Yeah. Ujela ruka. No, to by mohlo stačit. Ne? Tak ještě cestou zpátky. Určitě všechno kácet nebudu, hlavně, že tady toho dělám 150. Tak. By mohlo stačit. Teď si vemu do ruky sekeru. Jdu na to. Kdybych pokácel ten jeden ošklivý strom, tak to bude všechno bez práce. No. Proč to dělat jednoduše, když to jde složitě? Šestnáct dřev. Takový práce, teprve 16 dřev. Co tady... Moment. Důležitá věc. Za prvý se vyspím, ale za druhý si vyrobím pořádnou sekeru. Nemám tady nějakou sekavost.
Zkusím na to potom něco dát. Abych měl turbo sekeru nějakou. Tak. Bude jiný kavčo. Třeba bych na to mohl dát tady tu sílu. To by na to mohla jít. Nerozbitnost. To bych si na to taky mohl dát. Tadle je lepší. Ostrost. Můžu taky vyzkoušet. A to by bylo spíš... To bych chtěl asi účinnost, no to tady nemám. Asi moc nepochodím. Tohle plus... To, co tohle? Hele, něco si z toho vybere. Ostrost. To je na prd. Já nepotřebuji, aby to... Potřebuji účinnost. No. Ten na ostrost, že jo, to tomu dá, no jasně. Tak nerozbitnost si vemu. Tohle tam vrátím. Vyspím se. Ještě diamantový brnění bych si mohl dát. Tohle mi tady vyrostlo, nezajímá. Tak jak to? Jou! Tamhle je další. Já ho radši zabiju. Jo. Tak to by bylo. Ještě si tady dáme šutry, zazdím to tady. Tady bude za chvíli všude jenom samý šutřiště, samý beton. Rozvětvený. No. Tohle si tady sbírám. Chtěl jsem říct požeru, ale sazenice by mi moc nechutnaly. No, furt slyším, jak mi ten hadr chroustá. Bude zálohovat hodně dlouho. To už by mohlo stačit, ne? 49. No, je to trošku rychlejší, ale už je tam zase ten zeleňák. Jak to, že tak odlít? Já mám na tom... Mám mizákovou záhubu. Jo, proto ty pavouci tak cípají. No, tak to je jasný. Na jednu ránu a jsou tuhý. Měkouši. Tady je něco. No a to musí stačit, to mi neříkejte. 62 dřeva, uvidíme, co se stane. Teď si radši zavřu, ty creepři se tam nějak množej. Ale kam to koukám, jsem to chtěl dát. Počkat. Mám tady nějak moc velký bordel, musím uklidit. Že zlato, to bylo tady. Voko, to je vedle. Jabko, voko. Šípy, ty jsou tady. To asi všechno. Šutry se sem nevejdou. Takže já musím vyrobit. Toto. Hromadu prken. Tak. Jenom tohle. Tohle. Tak. Zásoby a jdu to tady oplácat. Bude to tam dát? Ne, kytka mi to tady to.
Blokuje, sakra. To je zrada. Ne, tam to nechci. No, tak já budu muset vymyslet nějak jinak. Bude to rozhodně originální barák. Není sice kdo ví jak krásný. Takový určitě nikdo nemá. Ať už tvarem nebo těmahle cedulema. Navíc si ho můžu popsat. Teď mi to nevíde, sakra, já jsem si chtěl napsat, že je to sklep. Tak nic, no. Já jdu pokračovat v obkládce. Poslední zeď. No, ještě se to tady pozbírám. Tamhle, ne, to není jabko. Jo, to jsem dělal, to budu muset posekat. Nic. No. A co tady s tím? Tady tu kytku mít nemůžu, no. Hleda, že by udal dveře o kus vedle. A jo, to budu muset udělat, to je zákon. To tady nemůže být takhle. Si nevybral zrovna dobrý nástroj. Jsem si moc nepomohl. Takže se musím dát tohle hnusný dřevo. Se musím dát tuhle hnusnou hlínu. Se musím dát tyhle hnusné dveře. Teď nevím, jak se pokládají, určitě je dám blbě. Takže já bych je dal zevnitř, takže teď je dám zvenku. Hoho, jsem na ně vyzrál. Tady ty dva hezký šutry. No, je to takový nezvyk. Ale můžu tady mít kytku. Ho! Já to sem stejně nedám. To nebylo kvůli kytce, ale kvůli tomu. Nebo počkat. Kvůli něčemu to bylo. Je, tak to musím dát zpátky, tam to vypadalo líp. Sice bez kytky, ale aspoň to bylo takhle navázaný. Ne, nemůžu tady dát nějaký takový šikmo. Sakra. Tak asi proto to nikdo nedělá. Že tam nepůjde dát ani žebřík. Nebo půjde? No, myslím, že ne. Jasně. To není dobrý. No, takže to musím dát zase zpátky. Co když to tady nechám? No, teď já to tam nechám. Vemu kytku a nenápadně ji tam dám. Parchanti!
vidíte, to jsem zpátky zase. Dřevo, na to dám. Počkat. Hlínu. Ta by tam sice být nemusela. Tohle tady mám, pak potřebuji ještě dveře. Musím dát zvenku. To zazdím. Vidím tam ceduly, no. Po spoustě práce to mám tak, jak jsem to měl.